Pavlína a Jan Soutkovi. Dobrý večer. Můžete se, jsme se viděli u doktora Muchy. No, ale je to možné. Jestli se chcete vyprávět, to který ordinace viděli. Promiňte, promiňte. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Jste sami profesionálové. Páňo, Ne, vy do křesla, já budu bodyguard. Ne, na klín, já nemám rád nebojte. Zlomeniny stehenních kostí. Já jsem měkká. Vážně? Myslím si, že jo. Senovážně. Tak vidím, tak bych spíš řekl, že budete tvrdá. Jako. Já jsem bodyguard, ale měkej. Jo, takhle. Já bych spíš potřeboval kojnou. A to je problém? No ne, vážně. To asi taky zvládnu. Takže vždycky na jaře zjistím, že jsou mi všechny kalhoty a všechny saka těsný. To je z ukojení? No to ukájím své potřeby. Tak to vám gratuluju, ale myslím si, že tady Honza by mohl něco. Ne, já jsem z toho taky začínám docela. Dejte mi nějakou otázku. A ne, kolik mám dětí, protože... Já jsem se chtěl zeptat, kolik máte dětí, protože... Výborně. Já jsem to chtěl spočítat, a ne, já jsem se nedopočítal. A tak jsem si říkal, vy mi řeknete. Drahušci. Ano. Já jsem kdysi, neměl jsem na alimenty, tak jsem vzal práci v televizi. A pozval jsem nějakou černošku, nebudu říkat to jméno, jmenovala se Leila Abbasová. Ona mi řekla zajímavou věc. Ano. Má strýce, tam daleko v Africe, jo? A ten má 86 dětí. 96. Nebo 96, to je jedno. A... Moment, to jde. To jsem se no s různýma manželkama. No, je to nějaký kmenový náčelník, že jo? Hází to ten oštěp, že jo? Jo. Já stovku. A to mě zarazilo, protože já si nemůžu nějak dopovědět. Ale jedna věc... Mimo takže vás. Z něj tu odpověď nedostane. Ale to zkusíme. Mimo vás je na mě zajímavá. Mám pravnuka a ten je o 13 let starší než moje poslední dítě. Jste. Přísahám. Zatím to dává smysl. No ne, já to mám... Prysám bačku. To bude dobře, takový kvíz. No ne, já si ho uříznu, to je jasný. To je jasný, ale tak tu číslovku nedáme, jakoby, tak zhruba aspoň třeba, že jsem měl zapsaný, kolik máte dětí. Já bych řekl tak 15-16. 15-16. No ale to je houby proti tomu náčelníkovi. To. Moment, jména se asi ptát nemám, že jo? No někteří už jsou v penzi. No... Řekněte něco k sakru. Ne, tak... Já jsem ještě nebyla tázána. Budete hned, a vy ani nemáte přehled o tom, kolik má hlášených, registrovaných vzhledem dětí? Vzhledem k tomu, že to číslo, ke kterému já jsem došla, je jiné, než ke kterému došel jen. Nižší. Tak asi nemám přehled úplně. Nejlepší způsob, drahušci, jak se seznámit s dívkou, je udělat jí dítě. To doporučuji a výborně si u toho užijete. Už se známe. Kdo jste vy? No ne, tak tím je řečeno vše. A vy jste se seznámili jak? No, u rozhovoru. U rozhovoru, takhle jako netradičně. Takhle jako já koukal na ty kolena, myslel jsem na uzený kolínko s křenem. Na ty kolena, jo, jsou vidět? Ne. Bylo vidět, já jsem z ní šílel, bylo jí 24 let. Krásný věk. Tak zaprvé jsem na tlustý. Jo, jo. A pak jsem na starší ženy. A já jsem se ožral a říkal jsem si, že... Ta dívka musí být mou. Ale ona zase viděla ten můj naštvaný ksit a myslela, že chci už to rychle ukončit. Jo. A seznámili jsme se pak... Krásný souznění zatím. Na prostě radle jsme takhle to jde celý roky. Na prostě radle jsme se seznámili tak, že ona se zrovna rozečla se svým galánem. Ne zrovna, nějak před rokem. A já ji viděl na ulici, měl jsem kabriola, dělal jsem frajera, jo. A ona šla... s kamarádkou. A kdyby šla s chlapem... Tak má smůlu. A já jsem zatelefonoval, souhlasila. Chlapy jsou blbí, tak jsem jí opíjel. A najednou mi řekla kouzelný heslo. Tak jsem opila, tak co chcete? No a byla ruka v nohávě. To. Já bych tuhle historku přešla a nějaké jiné téma bych to... Jo, jo. A už bych to nerozmazávala. Dobře, nebudeme, jenom ještě takovou doplňující tam potřebu. A vy jste šla dělat rozhovor. Ano. No, on se tvářil naštvaně. To bylo předtím. To mám takový ksicht. No, to nechápu. A vy jste si říkala, to je moje láska života. Ne. Ale houby. Ne, takhle rychle to nebylo. Já jsem se zamiloval, ona vůbec ne.
No a jak jste to teda zlomil, kromě toho auta a kabrioletu? Nikdy jsem to nezlomil. Tím vínem to zlomil. Tím vínem. Hmm. A k tomu vínu se musíte nějak dostat. No to měl velký zásoby, to je v pohodě. To mám dodnes. No, rozumím. Ohnivou vodu. No ne, ale tak vy jste měla výhodu, vy jste o něm leco zvěděla. Ne, nevěděla o mě vůbec nic. Ale no, budeme si to namlouvat. 20. To jsem fakt byla jako mladá a hloupá. Jo, no tak ale o panu Saudkovi se leco zříká, že jo? No právě. A navíc je měl Google, že jo? V životě rád jenom jeden chlap a jmenuje se Lindemann a je z kapely, jak se to jmenovalo, jak za mnou přilezli. No, jak se jmenuje? Ne, jak se jmenuje ta kapela? Schmelhaus nebo tak nějak? Skoro. No tak pomozte mi. No, vzpomeňte si. Rammstein! A on si mě s někým splet, ale měl sebou, když přišel po třetí nebo po čtvrtý, tak měl sebou překrásnou porno modelku. Kosta kůže. Nic pro vás. A jemu se líbí každá, to je v pohodě. Teď už já mám velký úspěch u žen, pač mě se každá líbí. Jo, takhle. A máte vůbec nějaké omezení? Jsem omezený. Co se týče, ne, jako myslím, vzhledu, proporcí, věku? Aby to nebyl chlap. Aby to nebyl chlap. No počkej. Dneska ale často nepoznáte. Králci. Já jsem byl milionář a kupoval jsem holkám a kamarádům auta. V Tuzexu, to vy už nevíte, co bylo. Tam to stálo 70 tisíc. A měl jsem takovou přítelkyni a to byl chlap. To byl chlap a teď ona je milionářka a já scháním na alimenty. Jo, to musí být zatraceně peněz, ne? Ne, alimenty mám, představte si, mám ještě jednoho 13letého kluka, v životě jsem ho neviděl a... Dělejte si čárky. Ona mi řekla, ta holka mi řekla, já jsem lesbická a mám přítelkyni, ale chceme mít dítě a kdybyste, já nevím, jak mi říkala, vykali jsme si... Kdybyste mě oplodnil. No, předal genetickou informaci, myslím. Jo, ona chtěla genetickou informaci. A já, ono to vypadá tak, že jsem sebou házel jak smyslu zbavený. A opravdu jsem to na první nebo druhý pokus, jeden z těch pokusů jsem to dokázal. A potom, když se kluk narodil, tak najednou přišla obsílka od právničky. Mm-hmm. Určení výše, ne nájemného, jak se to jmenuje? Výživného. A já už byl na mizině a měl jsem penzi 10 000 korun. Bylo to před 13 lety. A ona chtěla 25 000. Jak se to řešil? A měl jsem sebou kriminálnici. Dceru. Moji dceru, která byla 4 roky v kriminále a nějak se snad vyléčila, teď čeká 4. dítě. A... Ale stará žena, víte, 42 let. A bude to zase kluk, což je, slovensky se to řekne prieser. Bude to zase kluk, ale holky jsou lepší. Jo, no to rozhodně. Jo, díl vydrží. Díl vydrží, je? Žensky vydrží mnohem díl. A ona tahle ta, o komu mluvím, o mojí dceři. To je jedno, mluvte dál, mistře. Já jsem senilní, pusinko. Já jsem senilní. Prosím? To se občas stává. Tak pomozte. O dceři a o alimentech. Naposledy jsme byli v kriminále. Ta kriminálnice se dovolila, byl jsem sympatický soudkyni, bylo to v Příbrami, já jsem tam měl nějaký dům, který se zjistilo, že pak mi nepatří, ale to je jedno. A ona mi poradila, jestli se mnou, paní předsedkyně, mohu promluvit tady s tímhletím mužem. A ona mi řekla, žádej dítě do střídavé péče. Slevili na 12 tisíc. Ja. Ale teď je otázka, proč se nikdo neptal, když mám penzi 10 tisíc a nemám vůbec žádný příjmy, kde beru ty 2 tisíce? A kde je berete? No teď už ne, teď už jsem začal zase fungovat. Teď už má důchod vyšší než alimenty. Teď mám důchod. Přidali. To jistě dával ze svýho. No jistě, to dával. My dáváme všem, prosím vás. Buďte rád. Ten je dobrý. Ne, já se musím zeptat vás, no a čím vás tak teda přitahoval? A ničím. No dobře, a tak ale nenechám si udělat tři děti? Měla vysokou děti? Do žlabu a... A tak to nebylo tak rychlý zase ty tři děti. No já vím, že to nebylo za jedno odpoledne, ale tak přece jenom jste musela něco slyšet. Neviděla jste film Fotograf? Viděla. Viděla, přesto se říkala,
To je muž. No, ale to bylo, ty děti byly už předtím. My už jsme spolu 16 let, to bylo ještě předtím. Dobře, tak děti musela... už pomalu umírají. Jasně. Naše ne. Ale musela jste něco vědět, ne, panu Sobčku, že to asi není nejvědější muž. No jistě, když jsem říkala, že jsem byla mladá a hloupá. Počkejte, dědek přijde s bábou. Tak pozor. Soudci. Soudci. A že se chtějí rozvést. No a soudky jim říká, když jste spolu byli tak dlouho, proč se chcete rozvést? No, víte, my jsme byli spolu kvůli dětem a děti už umřeli, tak už není žádný důvod, abychom byli spolu. Kvůli dětem. Chápu, to taky často celkem. No a ještě... Kvík. No. Tak jsem se chtěl zeptat. No a vy o sobě neustále říkáte, že máte tu spoustu milenek. Nemám nikoho. Já mám jenom Lindemana a on se mi nelíbí. Chápu. Takže milenky už nejsou, jak tak často ale říkáte. Jsou, ale jsou, ale je pořád sám. Málo. Jo, jo. No, to nemáte se... nějaký? To já jsem se chtěl zeptat. Jednou... Vám to nevadí, když říká... Ale vadí. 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 Ona hrála, vadí, nevadí. Já jsem jednou zahájil... V té televizi, nejmenované, Barandov se to jmenovalo, jsem vyvedli, vystrčili mě na scénu, já jsem samozřejmě nevěděl, co budu říkat. Tak jsem zahájil takto. Mně nechce stát přiznat důchod. Nikdo se nesmál. Jako tady, jo. No, to je... To, no to by musel říct nějaký, když to řekne imitátor nějaký. No. Jako co mi se myslíš teď? Tohle to, kdyby se zopakovalo? No tak kým to mám říct? No tak aby se zasmál, to mě zajímá zvláně. Jestli není v té intonaci. Se smějou mě, ne, na denu, pláčou. Mě nechce stát. Vy má důchod. Vy to jenom blbě říkáte. Je dobrý. Tady vidíte, že obsah může být úplně totožný. Ano, obsah je nad formu. Záleží na tom tónu, rozumíte? Ne. No, ale mně to přišlo vtipný teda, já jsem se docela jako... No jo, to pochopil. Jemu to přišlo vtipný, ale nesmál se. Já myslím, že to tak dobře. Chtěl jsem se zeptat, slyšel jsem, že chystáte román. Milostný román. To těch máte už asi hodně, ale... Když románek. Když mě se ten Lindemann nelíbí, on je to fešák, ale mně připadá, že... Furt máte s tím Lindemannem? Ten on se do mě zamiloval. Láska. No, on. To se vás netýká, pokud to neopětujete. A to je dobrý přístup. No. To je dobrý přístup, no. Dobrá, tak tím jsem chtěl říct, že znám opravdu slavného člověka. Jo, takhle. Jo, já jsem se chtěl pochlubit, že nejsem žádný malý blbec. Ne, chápu to tak jako, sám se slavný myslím. Mimochodem, tak vy jste asi fotil, ne, takhle různé slavné, tak nechtěl vás aspoň fotku? Já jsem jednou měl fotit Barbaru Streisand, když tady natáčela film asi před 50 lety. Ale já jsem se tak šíleně bál státní bezpečnosti, že jsem to odmít. Uh-huh. Ze srabství. Srab, bab. A pak se stala velice zvláštní věc. Prezidentem, jo, z Frankfurter Allgemeine Zeitung mě žádali v květnu 1989, abych vyfotil Vencu Havla. A já jsem se bál, že komunismus, no on trval, že jo, že bude trvat navždy. Tak jsem to odmít. Měl jsem dostat 6000 marek. Oni už věděli, že Vence Havel bude prezident. Ale tady Rudý Právo otiskl obrázek našemu milému strýčkovi, dědečkovi, švagrovi. Přejeme všecko nejlepší. A byl tam Vence, vyfocený. Nikdo ho neznal. Já ho znal samozřejmě, že jo, pač jsme měli společnou milenku. Ale ne současně. Ne současně. Jednu. Jenom jednu? To při té frekvenci je obdivodný. Ne, ne. Ale v jiných kruzích každý. Počkejte. A oni už věděli, že on bude prezidentem, ale naši lidi ho neznali, neznal ho nikdo. Pak běhali SNBáci a sbírali ty noviny. Uh-huh. Rudé Pravo. Ano, já se to pamatuju, bylo tam Ferdinandu Vaňkovi. Ferdinand Vaněk, no, to je ono, vidíte, to jsem zapomněl to jméno. Ale byl to Vence. No to my víme všichni. No ale nikdo, no vy jste ho znal, že jo? Já jsem ho neznal, ale to je to slavná historka dneska už. No, tak to je celá ta historka. Vy jste čekali nějakou senzaci. No my jsme čekali, ano. No a jakou tu milenku jsme měli jaksi stejnou? Nebudu to jmenovat, protože tady madam si dělala interview a ona říkala, že mezi náma nic nebylo. Ale já vám k tomu nesvítila. Jeden můj přítel... Moment, vy obcházíte jeho potenciální milenky a zjišťujete pravdu? Ne, to bylo. Jeden můj... Jsem se chtěl, že pracujete v tom případě, ale...
a ho přichytli s dospělou dcerou jeho nový manželky při milování. A on říkal, to se mě netýká, to je mimo mě, mimo mě. Uh-huh. To je dobrá výmluva, ne? No asi jo, a vy to, když teda, nebo vám doma na něco někdy přišli? Nebo vy to hlásíte? Všechno řekne hned. Počkejte, jakože přijde a říká, já povím, drahá, vy si říkáte, že? Co vím, jo, ale vážně si s ním říkám. No jo, tak já si předpokládám, že to nehrajete jenom ne, místa. Ne, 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 říkáte ne. Ono se některé věci říkají líp, ne? Ale já jsem si týkal s tou holkou, co mě okradla. Vykal. No jasně. Vykal, jo. No dobře. Zmizely tři baráky, konta, negativy, naděje. Takže teď, když je někdo se mnou, tak vím, že je se mnou z lítosti, a ze soucitu, a ne proto, že bych vám koupil kočárek a výbavičku. Na to si vyděláte sama. No dobře, a tak jak to teda je, když, nebo co vám doma hlásí? Všechno. A někdy i víc, než se stane. To mě zajímá, takže přijde domů a říká, já nevím, jak si říkáte, ne, tak říká... Já nemám drahá, domov, nebo... já jsem osamělý. Ne, on to skládá jako pucle trošku, on nemá rád teda slovo pucle, takže jako pucle puzzle. Pucle nenávidím. Jako puzzle. Puzzle, ano. Jako puzzle. Ano, takže přijde domů. Rozver, tak vždycky tak střípek řekne. A ono to třeba po dvou měsících, po roce, poskládáte ten celý večer. Ano. No, protože jsem těžký alkoholik, že jo, tak se každý večer ožeru. Ale nikdy, Drahušci, jsem se neopil bez dívčí společnosti. Moment, nikdy. Jak často pijete? Denně. Denně. Ale vy za dívčí společnost máte i manželku? Taky. No, tak já jsem dívka teda, pardon. Dobrý, ale... No ne, ona bydlí v tom hořejším patře, že jo, tak... Potom, když upadne do bezvědomí, tak ona se odpotácí k dětem. Ale ona nepije, ona je to kojící matka, uvědomte si to. Moment. A teď jsme s tím začínali, s tímhle tématem, to už jsme přešli. Nuda, co? No, já vám proplatím ušlou mzdu, já jsem dostal honorář. Ne, jestli jste si všiml, že třeba už nekojí, nebo já nevím. Takhle, víte, jak máte poslední tři děti velké? 13, 13... To jsou dva kluci, jednou jsem v životě neviděl. Já myslím, že to číslo bude větší než to. Holka 11 a malá 5 a teď jsem dostal nějakou hlášku, že mám 3 týdenní dítě. Já v tom ale nemůžete, v nemůžete všemu věřit. Já tomu začínám všemu věřit, evidentně. A myslíte, že vaše žena ještě ty 13, vaše tady partnerka 13 leté děti kojí? To samozřejmě ne, ale já mám vnem, že ta malá holka si ještě cucne. Ta 5 let. To je rodina z pustlíků. To jsou hrozný z pustlíci. Jo, 5 let. No ne, tak jak tady vypadá váš den? To mě zajímá. Ráno vstanu. Ano. A nepopařím se čajem. Ráno vstanu a jdu dělat. Protože já mám ty alimenty a ještě mnoho jiných... Povinností? Povinností. Jdu dělat, amatérsky maluju, občas se to prodá. Ano. Dá se z toho žít. A na ten alkohol mám 20% slevu. Množství. Takže ono to... Za věrné služby. Ono to vyjde jenom na 500 000 ročně, pač my ctitelé ze soucitu nosí taky flašky. Zadarmo. Takže začnete chlapci, pracovat. Přijďte, dám vám. I vy, madam. Jo. Vy pamatujete, kde jsme se viděli naposled? U no. Jiřího Muchy. Ještě s Olinkou Šoberovou. Ano. Na kterou ano. Jsem taky omylem vles. Ale to... Tam to chápu. Dělal jsem svou povinnost. A Olinka je naživu? Olinka. Olinka je a slyšela jsem, že se má dobře, že vypadá dobře a daří se jí dobře. No, tak není všem jenom konec. Ne. A mimochodem, co tam z těch historik je zhruba pravda, tak jako percentuálně, kdybychom... Tak to, co řekl dneska, víceméně pravda je všechno. Teda aspoň myslím. Co je to víceméně? No, že to víceméně pravda je. Ne, Jan nelže. Koukejte, Drahušci. Nebo aspoň já vám dám si myslí, dobrou radu do života. Jsou dva přístupy. Dobrý a špatný. A vyberte si ten dobrý. Protože když si vyberete špatný, stejně to nepomůže a budete se s tím jenom trápit. Tak je lepší se na život dívat jako na zázrak. A prožít to tak. A mně se to prozatím daří. Nejvíc ze všeho se těším na to, až budu starý a nebudu muset pracovat. A to ještě hodně dlouho nehrozí. To je všechno. Já už taky ne. Nechcete mi dát? Já myslím, že to je všechno. Pavlína Hrtů a Jan Šalcovič. Našimi hosty byli Jitka Zelenková, Petr Jablonský, Tomáš Kožíšek, Pavlína Jan Šalcovič.